Zdravím všechny diváky, já jsem Hans a já Mary. A v tomto videu si budete moct vybrat pořady, které byste chtěli v budoucnu vidět na našem kanále. Můžete si vybrat z následujících 3 pořadů. Prvním pořadem je Fintafně. Jedná se o pořad, ve kterém vám budu ukazovat tipy a triky z různých her. Dalším pořadem je Double Play. Jedná se o pořad, ve kterém budeme 2 hrát na jednom počítači, přičemž jeden bude hrát a druhý bude jeho spolukomentátor. Po nějaké době se vždy role obrátí a ten, kdo jako první hrál, bude zase spolukomentátor a naopak. Třetím a posledním pořadem je Moeryho Gameplay. Jedná se o klasický gameplay, avšak v Moeryho podání. V tomto pořadu máte na výběr ze 3 sérií. Pokud bude zájem, Moery může začít točit i více z nich. Tyto série jsou Battlefield 3 Multiplayer, Crysis 3 Multiplayer a Just Cause, ze kterého pokud bude zájem, mohu natočit i Let's Play. Napište nám do komentářů, jaké pořady byste chtěli a my se podle toho zařídíme. To by bylo pro tohle video všechno, pak se mějte a ať vás provází síla.